Ha! Rezervace potvrzena. Jedeme! Tak jsem zde. Dobrý den, Ondřej. Už vás očekáváme. Jen se podíváme, jestli váš pokoj připraven. A Maui máte sebou? Ano, prosím. Ahoj, hop! Vše je nachystáno, pokoj si otevřete přes naši apku. Prosím, kufry! Až po vás, pane. Tak co vyzkoušíme? Maska, nebo je libo pedikúra, anebo oboj? Jo, to je pohoda. Ale docela mi vyhládlo. Buknu nám stůl. Haló? Prosím, stůl pro dva. Co pak jste si vybrali? Já bych si dal prosím toho lososa. A pomalují lahodnou misku. Výtečná volba, pane. Nová objednávka. To máme jedničku. A mističku. Tak to bylo něco teda. Prosím, zaplatíme. Zvlášť. Sem se dívejte, vždycky sem! Sem se dívejte! Maui, to musíš vidět! Maui! Maui, kde je ten pes? Tady seš! Tak to se ne negrušit. Dobrou noc, Maui.